Takže my vás zdravíme ze školy jménem Bishop College School. Moje jméno je Adam Škarda, vedle mě tady sedí Šimon Rolc a naše škola se vlastně nachází v Kanadě, v Quebecu. A škola se nachází vlastně 2 hodiny po Montrealu. Na této škole vlastně už jsem 3. rokem a teď bych předal slovo Šimonovi, aby taky něco vlastně o tom řekl. Takže já vás taky zdravím, já jsem tady na této škole už 2. rokem. Oba dva s Adamem hrajeme hokej za varsity tým, což je týmu 18. Oba dva jsme chtěli mít nějaký zážitek ze zahraniční školy a mít zkušenosti do života. Vybírali jsme si mezi 3 školami. Nakonec nám nejvíce líbila Bishop College School, zejména proto, jak je hokej propojený se školou, a musím říct, že zatím se nám tam velmi líbí. Takže my jsme si pro vás připravili pár otázek a jedna z nich je, jak probíhá celý den. Takže vlastně začíná to budíčkem 7.50. Poté musíme vlastně opustit naši rezidenci v 8.00 a máme snídaní, která trvá nějakých 40 minut. Poté máme vlastně první hodinu. A taky velký rozdíl vlastně oproti českým školám je tady, že jedna hodina školní vlastně netrvá 45 minut, jak je zvykem v Česku, ale trvá 60 minut a každý den mám 5 hodin. A to končí nám škola vlastně 15.20. Po škole máme, každý vlastně si vybral na této škole sport, který dělá, pro nás je to hokej. Takže máme vlastně hokej, po hokeji máme večeři, po večeři máme chvíli vlastně volný čas a poté máme takzvaný prep, kde se musíme učit, dělat úkoly, učit se na zkoušky a tak. A vlastně potom to máme nějaký 2 hodiny další zase volný čas a poté je večerka a to je všechno vlastně. Takže další otázku tady já mám pro Šimona a to je, jaké jsou opatření proti koronavirusu na této škole? Takže jedno z hlavních opatření je, že musíme nosit roušky skoro na celém kampusu, dodržovat 2metrové rozestupy, ale co se týče výuky ve třídě, tak roušky nosit nemusíme a výuka je vlastně bez opatření. Takže já tady mám pro Adama další otázku a ta zní, byl problém se v současnosti dostat do školy v zahraničí a jak mi JK Education k tomu pomohlo? Takže až takový rozdíl to nebyl, vlastně všechny papíry, které potřebujete pro to, abyste tady studovali v Kanadě nebo kdekoliv vlastně po světě, tak byly úplně v pohodě, s čím nám vlastně samozřejmě pomohlo JK Education. Jediným, s čím byl vlastně trošku větší problém, tak bylo vízum, který vlastně trvalo trošku díl kvůli celé pandemii, ale všechno se stalo v pohodě a můžeme tady v pohodě studovat bez žádných dalších problémů. Takže mám tady další otázku a ta zní, jak to zde funguje s bydlením? Takže na kampusu vlastně se nachází 8 rezidencí, z toho 5 je klučičí a 3 jsou holčičí. Každá ta rezidence je vlastně cca pro 40 lidí a jsme rozdělení na pokojích borbou. A ještě taky vlastně jedna věc, která se tady děje, tak je, že by neměli být vlastně studenti ze stejné národnosti na pokoji, aby se mluvilo převážně anglicky, aby se vlastně ta angličtina každému zlepšovala. A já mám tady pro vás ještě takovou zajímavost. V zimě se koná karneval a ten spočívá v tom, že rezidence mezi sebou soutěží a poté zhruba po týdnu se vyhlásí vítěz. Takže teď ještě navážím na těch 8 rezidencí. A ještě bychom vám vlastně chtěli říct, jak tady vlastně vypadá kampus. A o tom nám tady bude povídat Šimon. Takže vlastně hlavní budova je škola se třídami, poté zde tady máme 4 fotbalová hřiště, plavecký bazén, tělocvičnu, kde se dá hrát basket, badminton a všechno možné. Máme tady kurty na squash, máme tady 3 tenisové kurty a za náma se nachází to nejdůležitější a to je hokejový stadion. Takže já tady mám další otázku pro Šimona a to zní, jak školy zvládají boj s pandemií, když to srovnáš se školama v Česku? Tak myslím si, že opatření tady fungují a dávají smysl a když to porovnám se školami v Česku, tak se tady zvládá hodně lépe, ale pravda je, že 80% žáků z naší školy neopouští kampus, takže nákaza koronavirem je tedy méně pravděpodobná. Zatím na škole nemáme žádné případy a do budoucna doufám, že to taky zůstane. Taky jsme vlastně jediná škola v Kanadě, která vlastně nemá ty případy. Je tady fakt jako spousta škol, které mají případy a museli je zavřít. A ještě Šimon vlastně, co neřekl, tak těch 20% jsou takzvaný studenti, kteří nejsou tady vlastně nebydlí tady na kampusu, takže ti sem dojíždí a ty jsou taky opatření tak, aby vlastně byly vždycky každý den měřená teplota, aby jsme si byli jistí, že prostě nikdo tady nepřinese koronavirus. Takže další otázka zní, jaký je tvůj nejlepší zážitek?
Takže vlastně oba dva máme samozřejmě nějaké nejlepší zážitky. A můj nejlepší zážitek je asi z minulého roku, když jsme hráli v Americe proti jednomu týmu a prohrávali jsme 4-1 a mně se podařilo vlastně na první hat-trick za U18 tým, což jsme vyrovnali na 4-4 a pak jsem ještě přidal Šimonovi na poslední gol, což jsme vyhrali 5-4. Takže vlastně můj zážitek je taky z hokeje. Hráli jsme v Bostonu proti Mount St. Charles, co je vlastně jeden z nejlepších týmů v Americe. Vyhráli jsme 6-5 v prodloužení a hráli jsme ve velké aréně a byl to super zážitek. Takže doufám, že se vám naše video líbilo a naše informace byly pro vás užitečné. A doufám, že vás tady uvidíme příští rok. Ahoj. Moje jméno je Adela a momentálně studuji na škole Thornton Academy ve státě Maine. Jsem v maturitním ročníku a ráda bych se s vámi podělila o mé zkušenosti, které jsem tu stihla pozbírat za ty 2 měsíce, co jsem momentálně tady. Na rozdíl od české školy, americký systém školství nám umožňuje tvořit si rozvrh hodin podle sebe, samozřejmě s podmínkou splnění určitých kreditů. První týden, jakmile jsem sem přijela, jsem si mohla vybrat své předměty a musím říct, že jsem vážně spokojená. Moje škola osobně nabízí přes 100 předmětů, takže výběr je opravdu veliký a já osobně studuji osobní finance, úvod do účetnictví, potom mám Honors Spanish Level 3, nebo například jsem si vybrala AP psychologii. Co se týče opatření ohledně koronaviru na školách, tak musíme pořád nosit roušky, dodržovat rozestupy. Jediné místo, kde se vlastně můžeme sundat roušku, je na obědě, kdy ty židle, kde sedíme, mají rozestupy od sebe minimálně 2 metry. Máme taky takzvané mask breaks, kdy může vlastně třída jako celek jít ven a opět s rozestupy si můžeme venku sundat roušky na 5 minut. A je zákaz konzumace nápojů a jídla ve třídách. Ve třídách mají židle označení podle barev, to znamená, že vlastně první blok přijdou studenti, kteří se sednou na židle s oranžovým označením, pak začne přestávka a učitel vezme dezinfekci a vydezinfikuje všechna místa, kde předchozí studenti seděli. Takže v druhém bloku, kdy přijde zase skupina jiných žáků, ti se sednou na židle s modrým označením a takhle to jde pořád dokola. Určitě bych se nebála toho vyjet do zahraničí. Sice jsem tu něco jen přes 2 měsíce, ale už teď můžu s klidem říct, že je to jedna z nejlepších zkušeností mého života. Každým dnem tu zkouším nové věci, poznávám nové lidi, mám spoustu kamarádů, jak už mezinárodních studentů, stejně jako já, anebo amerických. Určitě bych se toho nebála a jestli o něčem takovém to uvažujete, určitě běžte do toho, nebudete toho litovat.